Červená princezna jara. Krásná princezna jara. Tady je zpětná. Přešel jsem o co. A tady samozřejmě už se týčí značená kultura, která už prostě dosahuje věku 20 let, jo? Dobře? To je strom Johanky, který byl zase ten stejný rok, když se narodila, jo? Čili v roce 2004. Tohle je strážce, můj oblíbený strom, ne? Tady jsou ty neznámý, všechny známý, uvěrně známý stromy, který tady slouží už mši svatou jezerní už 40 let, jo. Lolololololo, vždycky se sem vracím, jo. Vždycky se sem vracím, vždycky. Protože to je prostě místo síly, krásy, velký dva.